Pouťové atrakce, soutěže, hry a také kulturní program. Takové bude rozloučení s prázdninami, které na 31. srpna chystá Zahrada Čech. Oblíbený den pro děti na výstavišti bude letos v pirátském duchu. Zábava je připravena od 13 až do 18 hodin. Dětský den je určený pro všechny, kteří se chtějí bavit, nejenom pro děti, ale samozřejmě i pro dospělé a primárně pochopitelně pro děti. Už ten název tomu sám nasvědčuje. A vstup je zdarma. A v podstatě tentokrát těch novinek je opravdu mnoho, kdy ve spolupráci s Okymem my budeme představovat novou Škodu Kamiq a bude tu obrovský Family Day městského úřadu a města Litoměřice. A to znamená, že tentokrát ten dětský den se bude uskutečňovat téměř v celém areálu Zahrady Čech. Okym to má připravené velmi zajímavě, hlavně pro tatínky, a myslím si, že bude možnost se svést novým modelem, ale bude tu i jiná škála z jejich nabídky. Nezbývá než doufat, že akci bude přát počasí. Den pro děti má být totiž letos opravdu velkolepý. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Valešová.